Takže ahoj lidi, já jsem Kiro a vítám vás u dnešního videa. Dnes jsem se odhodlal k tomu natočit čtvrtý Ask. A vlastně jste si pro mě připravili pár otázek, tak abych vás moc nenudil, tak přejdeme rovnou na otázky. První otázka. Zpíváš si ve sprše? No, tak jak kdy, já to mám různě, pokud mám náladu, tak si zaspívám ve sprše, to je jasný. Druhá otázka. Nechal by se vyfotit nahý do časopisu? Těžko říct, pokud by za to zaplatili dobře, proč ne, ale musel by tam dát jakž takž nějakou cenzuru, nebo třeba mě vyfotit jako Adama. Chápeš, jak to myslím, že jo? No. Já vím, že to víš. Třetí otázka. Usmíváš se vždycky na fotkách? Jako jestli se usmívám na každý fotce, jo, poměrně jo, protože jsem dost veselý klučina a nic mě jen tak nerozhází. Takže asi takhle. Čtvrtá otázka. Oblíbené anime? Moje oblíbené anime je Naruto a Gamega Kill a ještě něco by se tam našlo určitě a hlavně žánr ecchi, což jsou vlastně takový uchylný anime. Ty mám strašně rád, ty jsou celkem vtipný, no, a hlavně to nezáleží na tom názvu, jak se to anime jmenuje, spíš jde o to, jestli je vtipný nebo ne a něčím zajímavý, což Naruto svým způsobem je, ale už je moc dlouhý. Ale přesto ho mám rád a přesto na něj koukám. Pátá otázka. Oblíbená manga? Tak když ještě vycházela manga Naruto, tak jsem četl mangu Naruto, jinak jinou mangu jsem nečetl. Takže asi takhle. Mám jedinou oblíbenou mangu zatím. Šestá otázka. Oblíbený youtuber? Hele, můj oblíbený youtuber je Vidrail a Smusa. Tyhle ty dva já fakt jako uznávám a ještě když tomu připočítám Goga, tak Gogo a poslední dobou sleduju TV Twix, takže tyhle ty 4 youtubery já sleduju a mám je rád, jako jejich tvorbu samozřejmě. Sedmá otázka. Oblíbená youtuberka? Tak asi to budou 2. Jedna z toho je méně známá, ale za to má potenciál. A ta druhá tu všichni určitě znáte. Já začnu tou nejvíc známější a to je Terry Blitzen. A tou méně známější myslím Kam, což je fakt dobrá youtuberka, její kanál najdete určitě v popisku videa. A můžete se na ní podívat, protože dělá speedarty a různý takový motivační videa a hlavně má rozpracovaný takový příběh a ten je velmi zajímavý, ten doporučuji se podívat. První epizoda toho seriálu se jmenuje Všem mrtvým a to je fakt zajímavý. Podívejte se schválně na to. Osmá otázka. Kolik chodíš většinou spát? Tak když je všední den, tak kolem půlnoci a když je víkend, tak kolem té 1 až 3 ráno. Ideální. Jednou se mi povedlo jít i spát v 5 ráno, to je dobrý, ty vole, ale jenom o víkendu samozřejmě. Devátá otázka. Nějaká zajímavá úchylka? Neříkal bych tomu úchylka, spíš je to takovej zlozvyk, který fakt nemám rád. Je to, že občas některý lidi po něčem opravuju a já to fakt nemám rád, protože tím si fakt dělám nepřátelé, oni mě za to nemají rádi. 10. otázka. Tvoje oblíbená barva? Tak jak si můžeš všimnout, tak moje oblíbená barva je modrá. 11. otázka. Co právě děláš? Právě natáčím Ask 4 a odpovídám ti na tuhle otázku. 12. otázka. Koušeš tušky? Třináctá otázka. Bylo by ti milejší, kdyby tě napadl medvěd nebo roj včel? Kurva. To je těžké se rozhodnout, protože když tě napadne medvěd, tak tě rozcupe, a když tě napadne roj včel, což vlastně včely nenávidím,
Tak je to pro mě těžké rozhodování, ale podle mě by byl asi lepší roj včel, protože tam mě aspoň můžou zachránit. Doktoři, doufám. Takže to je asi takhle. Nenávidím medvědy, nenávidím roj včel. Co si mám kurva vybrat? Asi si vyberu roj včel. Zhynu nepříjemnou smrtí. 14. otázka. Proč se chováš tak namyšleně? Hele, řekni to takhle, každý mě vidí jinak, ale já sám sebe nepovažuji za to, že jsem namyšlený. Já jsem spíš upřímnej, milej, hodnej, vtipnej a dokážu pomoct lidem, kteří to vážně potřebují, takže asi takhle. 15. otázka. Půjdem spolu venčit jednorožce? Jelikož věřím na jednorožce, tak klidně. Ale zrovna mi utekl jeden, tak musíme ho najít. Takže asi tak. Jsou dva typy jednorožců a já jsem jeden z nich. 16. otázka. Jaké povolání by měla mít tvoje budoucí partnerka? Pokud nějakou partnerku budu mít, tak určitě mi nebude záležet na tom, jaké povolání má, ať si dělá jakýkoliv, ale nesmí být na E55, tak určitě samozřejmě, a byl bych celkem rád, kdyby ta moje partnerka by byla ochotná být i v mojich videích, protože kdo ví, kam se jednou dostanu, že ano? Takže asi takhle, mě to je jedno, co ona bude dělat za povolání. 17. otázka. Máš krásný oči. Och, děkuji ti moc, já jsem strašně rád, že někdo mi řekl, že mám aspoň hezký oči. Ne, fakt děkuju moc, vážím si toho. Fakt díky. Nečekal bych, že by se někdo všiml, jakou barvu očí mám. Schválně, napište mi do komentářů, jakou barvu si myslíte, že mám oči, jo? A uvidíme, kolik z vás lidí řekne správnou odpověď. 18. otázka. Budeš sa viac venovať let's playom alebo vlogom? Tak hele, na to ti odpovím jednoduše, jelikož já si chci tomu věnovat půl na půl, jo. Já teďka plánuju Happy Wheels, a což je hra, a jinak jako bych se rád věnoval vlogům, protože mě to víc baví. Neříkám, že let's play jsou nějaký na hovno nebo tak, ale ty moje jsou. Takže asi takhle, no. Půl na půl bych to dal. 19. otázka. Máš pihy? Pokud ano, kde? No, pejhy mám a vím o jedný, ale to je spíš mateřský znamínko, to mám na stehně. Pak nějaký pejhy se najdou na břiše, ale níž bych nešel. Takže asi takhle, no. Poslední otázka. Kolik je ti let? Je mi 18 let, takže jsem plnoletej. Ui! Dobrý, to jsem trošku přehnal. Takže tohle by bylo všechno z dnešního Asku. Pokud si našel svoji otázku, tak jsem rád. Pokud ne, tak neboj, bude ještě další Ask určitě. A pokud by ti napadla ještě nějaká otázka, dole v popisku videa máš odkaz na můj Ask. Můžeš mi tam položit nějakou otázku. Jakoukoliv blbost, já se rád zasměju a dám ji určitě do videa. Takže pokud se ti tohleto video líbilo, dej like. Pokud se ti tohleto video nelíbilo, tak mě to moc mrzí a můžeš dát dislike. Samozřejmě, že budu rád, když přihlásíš odběr, protože mi tím moc pomůžeš a posuneš mě nahoru. A můžeš tohleto video okomentovat a sdílet. A samozřejmě mi nezapomeňte dát like na moji facebookovou stránku, protože se dozvíte více informací než z videí. Takže já jsem Kiro a tímto se s váma loučím. Ahoj!